Mám malý péro, není mi to jedno. Mám malý péro, mám malý péro, mám malý péro, kluci se mi smějou. Mám malý péro, mám malý péro, mám malý péro. Pizli, tak mě dáň mošo pokračáši LP série na hlu Monoblade Warband. A od mnoha části se to znělo celkem hodně. Trochu jsem expil lovil a dobil jsem hrát Knudar. Samozřejmě jsem to nahrával, ale bohužel nahrávání se mě nějak zrušilo a nemělo jsem to vydat a smazalo se mě to, takže video nahrávka je, říká, jak se říká, v prdeli prostě, no. Ale dobil jsem ho. O žádné vojáky jsem nepřišel, prostě jsem to nabil, vystřelil jsem to lukem a konec. Můj hrad, nebo spíš ještě není můj, ale doufám, že bude můj. Tak, a v tento díl, nevím o čem bude, pojďal se na úkoly, dopi banditů, ano. Hrabě Samar, jdeme hrabě do Samara a zase všechno. Jinak družina se nezměnila, doufám, jo. Si no, já mám tady sedláka a selku. Morálka vynikající, selka je jen na jednu věc. Taky udržím morálku a chceme se v Žide, Čide. Verbujeme na dobrovolníka a stavíme se v pramenu asi, co mi zbývá? Jinak, ježišmarja. Inventář jsme o tom. No. Mám lepší, tohle nechci. A já se vezmu asi. Už teď se vezmu štít, teď mám. A to stačí. Mám sekírku novou. Nevím, nebo na ní nová. Ale teď, já si vážně nepamatuju, co je nové a co není, takže. Hrabě Viliána. Počkej. Ne? Počkej. Ne, dobře. Kde se nachází Delinard? MR, OK. Už nic? Tak. Takže MR, jo? To je MR, je tady někde, že jo? Ne, není, sakra. Kde je MR? Jestli daleko, tak tam najedu. Ale pojďme se v Ruluns. Aha, jsou spojenci naši, výborně. Ale serenský sultanát, děláš serenu, ty bude. Tak stavíme se v Jindě. Klima Suno, tak je v obležení je Suno, ty vole. Jsou docela dobře. Suno v obležení, OK. Je tam Bojar Clarkus a hodně kušníků, takže to nebudu dobývat. A už není v obležení, no. A je to. Samozřejmě vylepším své muže na jízdu. Seržanta a to bude všechno. OK. Praven. Jdeme do hospody a kdo tady je, kluci? Jezdec a putník, takže ani jedno nechci. Naštívíme dámu, ne, naštívíme dámu. Naštívíme hrad krále Harlowse a Arvu. A takže Harlowsi. Jak ubozí. Birdlice. Samozřejmě, no ti tolik rekrutů, kolik chceš. Počkej. Počkej ty. Ne, ok. Ale Knudar bude můj, já chci. Ještě žádný hrad nemám. To je problém pro mě. Prodám věci samozřejmě, nechci, dík. A ten turnaj jsem chtěl zkusit, že jo. Takže jo, jdem na turnaj. No a turnaj, klikám tam. Teď jsme se do náru. A jen do ní, chlapci. Má koně jaká? Výborně. Jsem na koně má kopy. Tak to jste mrtví, kluci. Sakra, minul jsem ho. Bastarda. Pojď, kurevníku, tady máš. No do prdele, on mě zabil. Jsi dělal... Ale jo. Vyloučili tě z turnaje, já si znovu bojovat. Já jsem tak nevzdám, vyjedu z města a půjdeme znovu. Ne, dobře, pojedeme. Počkáme do jena, uvidíme. Sakra, ne ráno, takže... Ne. Proslal jsem si 100 denáru, to je vynikající. Počkej co? Aha. Ty dolní žlody v prdeli. Jinde mi to líto, ale musím tě vyrabovat.
Doufám, že nikdo nepřipadne jako vždy. Sice je to naše vesnice, byla to naše vesnice, ale potřebuji peníze. A peníze zase nevíc, když něco vyrabuju prostě. Tak. A dobytek, kde jsi dobytko, ty bude, jste bohatí kluci. Já se vrátím, jo? Vyložím to jako rozboží. Vrátím se. Tak, handlíř. Nemáš nic, ty jo, tam mám málo peněz, sakra. Zase zbraně, 7000, výborně. Všechno je tvoje. A ten dobytek ještě přivezu. Kdyby jsem nechal někde tady. Jo, je tady ještě dobrý. Ne, ten dobytek vem. 5. A ještě? Výborně. Samozřejmě dobytek. Kdybyste ho naháněli prostě do nějaké vesnice, tak to si fakt nedá, to je hardcore, a pro mě to bylo. Bylo mi to příště to byla ruka. Já jsem pak skoro nemohl ani den nic dělat prostě. Tak, kdo měl ty peníze, bude již ne. Zbraně, jo. Včerejší, však ještě den, ty vero. Jo, osrali o peníze, kolik to stojí, sakra. Tak, si koupím asi chlebáče zatím. Ještě jeden, děkuji. Šekuji, panové. Chceme se v Asgardu? Ano, vrbom někoho. Výborně, kolik mám vlastně lidí? Mám vlastně za 4, výborně. A co můžu hrát, Knudar? Je v pohodě zatím, ok. A Dirim? Tam je nějaká slavnost, právě jsem četl. Doufám, že bude i nadále. Výborně, vylepšení opět. Jízda. Mám málo jízdy, takže investuji do jízdy všechno. Sarinský jezdec, výborně. Bandita, nechci, sedu vás. Tak, zautočila na bandity a... No až XP pro mě, to je moje armáda, aspoň kvalitní. Hele, zalit, v útoku. Tak poté, ty jsi mrtvej. Jsi mrtvej, a teď vás postřílím. Tak, pěkně rozjet, ježišmarja, já musím ujet. Jasně. Zapomněli, že mám to? Střední obtížnost, to bude trošku problém, že tam dostaneme moje pěchota a vyřídí je všechny. Samozřejmě já ve své pěchotě věřím a jízdě tak tež, tady máš další. Umřel jsi? Výborně. Jen střílejte, babělci. Jo, ten můj koně nebrej. Zase kdo se přijímáš ti furt, že? Neskutečný bojovník. Au, au, sakra. Já se sledu s koněm, a jdu do nich normálně. Tak poté, kluci. Sakra, já tu umřu. Škoda štíta. Kdo po mně jde, ty jo, už ty vole, tak pojď. Vedle. Vedle. No, sakra, nesmrtelnej. Skoro. Váží tam, ještě jednu. Končíš. Do nich sedláci, bojujte. Oh, to byl můj, ale nevadí. Vyhráli jsme. Tak. Jo. Jeden z dobrovolníků, jste dobří. Nejlepší vesnice tohle. Teď budu expit svou držinu, jinak to půjde. Tak. Jsi bandité, bandité a už nikdo, okej. Okay. Já jsem chtěl do Emirinu. Doufám, že ano. Ne, do toho Dirimu se nechle dá, ano. Dirim všechno vidí. Tak, kdo to je? Jaký lord? Tebe, počkej. Tebe sejmu, však jich nemáš, tebe tešáku. Jsi mrtvej. Tak zlepšili, jo, ty vada. Mír. Nechci mír, umři. Do nich, kluci. Za mnou všichni. Útočí, neútočí. Musím se podívat přes kopec, jdou po nás. Ne, nejdou po nás. Zatře. Pěchota prvně. Samozřejmě pěchota, co tam mají? Teď mají jenom... Myslím, že mají jenom domobranu, takže... Rozstýlte se, chlapci. Co střelci? Jo, tam jsou střelci, okej.
Střelci do útoku jste jenom dva? Okej, okay, to nevadí. A jízda? Opět za mnou. A jízda. Semknout. Uděláme tam trošku bordel. Budeme poromeni, tak v tom případě narazíme většího vlnou a zabijeme je. Jízda do útoku, pohyb na ně. Už to tam, ježiš, on je nahatej, ale není. Už jsem se řekl, že je nahatej. Tak, ty jsi mrtvej. Ty taky. Na nej seš, přežil. Tak ty jsi super mrtvý, výborně. Pane, dal, ježiš, to bylo do ouška. Asi omluv, sakra, kdo mě trefil. Kam jsem to dostal, či, nebo čím jsem to spíš dostal, sakra. Brali půlku hávka, sráči, tady máš. Ježiš, mara, kolik po mně jde? Tak. Bojujte. Tady máš, já to jenom píchám tady. Bojujte mi muži. Tady máš, chcípni. Satanáši, pomůžu ti. Tady máš. Bojuj. Sakra, je za mnou ještě jeden. Tady máš, zemři. A ti jsou zjedno zemřít. Tak, tady máš. Zabij ho, to bídáka. Miletní jesče. Sejmi ho, no. Konečně ležíš na zemi. Tak, moje armáda vyhrává, výborně. Si mi líbí, jen tak dál, chlapci. Kdo ještě zbývá? A ještě nějaký jezdec asi. Tady ještě kušník, výborně. Když mi tam vlezl, fakt. Dobrá práce, pěkně po hlavě. U nás bylo pramínky vlasů a zabilo ho to, ty vole. Jsme dobří. Seržant tady. Přes řeku. Přes řeku Volhu. Jako ve Stalingradu, jak tam bojovali. Měl se proti Rusům samozřejmě, Rusy vyhráli. Když si pamatujete. Ale nemuseli. Kdyby... Němci nezautočili na Stalingrad. Hned ale až tak v roce 46. Tak. Samozřejmě beru zajatce všechny. No a stejně jako provizi vždycky. A veterána. Výborně. Ježišmarja. Lovecký kůň. Já mám rychlejšího koně, takže nechci, děkuji, ale... Tak to, že víte, že nějaké kovářské oblečení nechci. A dežavý má level, výborně, dežavý. Tak dovednosti, co můžeš? Sílu. Dám ti svaly a... tohle. Jinak vybavení, co chceš? Určitě tohle. Silný vršek. Ne, s plochým vrškem a s tlustým spodkem, výborně. Tak, tohle je lepší, to ber. To mám myslím těsci. Nebo ne, to má ti kušníci asi. Jo, jenom tři, jo, ty vole. Který máš? Na sekirku ti dávat. Já tě na sekirku, víš co. Se palice a štít. Tak, výborně. A Matilda? Jak je na to Matilda? Něco lépe, ale tohle je lepší a... Nic? A co lezalit? Lezalice, pojď za mnou. Vybavení, 37, výborně, ty jsi dobrý. Nic nechceš? OK. Samozřejmě, ještě nemají koňáky, to je... Jo, mají to pěšáci vlastně, aha. Tak, seržant. Hrodovský seržant, výborně proti jízdě. Ebry na obranu. Tak, ten derim jsem chtěl průbnout, jo. Jsme tam, a je tam hostina, výborně. Já zajdu hlavně do hospody, je tady Firentis, ty ho beru. Mám prachy, že ti beru. A já tady počkám chvíli a... uvidíme se příští den. Tak. Prodám všechno zboží, co mám. Koně nechci, mám koně, hůl taky prodám, nechci, děkuji. Nakop mi chleba a... Jelikož jste dobrá družina, tak vám kopím tohle všechno. Smíte dovolit. Izelí. Tak. Tohle není úplně nejlepší brnění, je i lepší. Myslím, 59 má zbroj těla a k nohám je to ještě lepší. Tak, jsem měl zbraně, jaké. Mám kopí a... 17 000 taková šavle, si děláte srandu, ne? To je drahé nějaké.
Samozřejmě nechci. Oh, hell part, nevím, bre. Hlavně na dosah, co se týče, myslím, že má nejvyšší dosah. 180. Tak, už nic? OK. Hele, kvalitní kosa, to bychom mohli mít. Tak, kosa má lepší dosah než tamto. Samozřejmě se zúčastním turnaje a vsadím na sebe 100 denáru a jdeme na něj. Doufám, že jsem plný závkama, jinak to bude hodně těžký. No, jaký zásek se klasem to trošku. A no, doufám, že už to bude v pořádku, a jsem v hajzlu. Jsem v hajzlu, mám polovinu HP. Takže doufám, že netka dnes asi na první ránu. Co asi udělaj? Takže mám kudličku proti té krávě tady, no tak jsem mrtvý. Jsem tuto vě mrtvý. Pokusím aspoň trochu to... Výborně. Ten štír dokáže tě obejrat, ten meč taky. No ty vole, si máš sranu, až jsem měl štíra meč? No to není možné toto. Druhý pokus. Tak poté, teď mám na vás všechno, co chci. Ale mě zabijí tady toho lučišníka. Kam měříš, nekopím, aspoň že tak. Tak. Zelení. Širkové. Samozřejmě já jsem banánek ve žlutém. Až molové jsou tady. Ty jsi mrtvé, děkuji. Sakra, taky no, co děláš srandu? Proč tak rychle umírám? Vůbec nevím. Tak si jipním, nevím, že? Já chci nějak zabít toho lučišníka, no ten je hodně, a sakra, ne tady. Ten je hodně serio, celý ten lučišník. Semio, výborně, dej mu. Zabij toho sráče, no to si děláš srandu. Lučišník zabije tady toho. To je fakt neskutečný, no. To se tady nedám, tak to bude hodně. Zásah a ještě jeden takovej a je po něm. Ty jsem si pěkně soustřebil sejmu. Tak, tady máš. Ty je po něm, výborně. Vidím tady ten bojovník, který je... Dá se říct, že má štír, jo? A možná mě zabije. Možná já ho zabiju, takže mě nezabil. Výborně. Tak, si sám jsem 100 denáru a další boj mě čeká. Ježišmarja, už to po mě střílí. Tak pojď. Já se tu skloně radši. Au, jak to bolí? Pojď ještě znovu. A teď chcípneš. Sejmi jo. Ne, mě na... Ježišmarja, kam jsem to asi vlezl? Rychle odsud pryč. Do nich mi bojovníci. Třebují koně rychle. Zabij to. To zvíře. Ne, můj bojovník. Chcípni. No a tak jsem mrtvej. To je výborný, fakt, to je výborný. Polovinu HP to se nedá. Aspoň si zúčastním hostiny a poznám to nějaké nové děvy a... Možná založím i... No. Ve středověku se asi uplatnil hodně BDSM-ku. Pokud nevíte, co BDSM znamená, vygooglete si to. Nebo najdete prostě v prohlížeči a uvidíte. Tak ne. Ne. Ne jo, ty vole. Je to nějaký lore tady. Plyser, nechci. Jaký ten Grimit, jo, Stamar. Tebe jsem nechtěl. Ale děkuji, že jsem jich nabídl. Tak jste Stamara jsem nechtěl. Ne, okej. Ne, dobře. Jak se... A... Okay. Počkej, co říkal? Někde válka, ne. Ale já jsem ve válce, já furt bojuju. Počkej, Knudar. Jsi sama sebe, no. Já chci Knudar hrát. Tak. Manžel... Ježišmarja, Filena! Manželka Filena, Další na družině, výborně. Se hodí. Co jsem udělal, ani nevím, jo. Skupinu vlastně zase, jasně. Takže máme hodně questů a... Zkusíme naštěvit nějakou tady dámu. Potřebuji jak smočit trochu, víte, jak to myslím, ale... Žádná dáma tady není, Elis. Proč chodí na to tržiště? Oh. Jedna z nich na tebe mrknul, o, výborně vstoupit. Chůva. Dáme trojku? Nedáme trojku. Ale mohli jsme tady... U ohýnku, u truhlice. Zdravím tě, máš hrát poezii?
Ne, kdo to ničema? Sejmu ho, bastarda. Na moji snoubenku se nikdo trofa nebude. Montevar, sakra, já se vyspím a pak u výzbu. Tady potřebuji plno zdraví, aby se mohl sejmu, protože to se bude bojek, něco. Aha. Ne, já to přijmu, já chci prostě vazalství, no ale... Přišel mi rak Nudar, no všem, co se dá dělat. Emir Vihul, výborně. Tak, já chci jet pryč. Počkej, kouž mám vyzvat? No, tady. Montevaro, okej. Okay. Tak, ty jsi král? Jo, jsi král. Jo, ty vole. Asi jsem od něj měl odejít, ty vole. Ne, ty vole, jak se dá, člověk o všechno připraví. Není možné to. Montevara, kde jsi? Tady jsi. Okej. Okay. Tak jak kam se chtěla ta Filena Velka? Mám jít družině Filenu? Je tady paní Filena má levlo. Paní Filena. Nebudu jí lhát samozřejmě, ale mluvil jsem. Firoci má level, pěšák, veterán, jezdec. Firoci, ty jsi hrdina, takže jdeš pod deja vu. Samozřejmě máš level a vybavení ti nedám nic, okej. Okay. Dovednosti ti dám asi inteligenci a žlázné svaly a tu budeš do oborčáku kam. Tak, Firoci. Až se žijeme Bunduka, ten je celá dobrý, tak... To bude něco snažit ta kampaň hrát. Ale zatím ne. Tak. Jo, setkáme se brzy. Brzy ve vašich kinech. Tak. Samozřejmě neříkal, jaké stavu jsem jim doprovodil. A vás beru, kluci. Tady ti prodám to, co mám. Silka za 20, výborně. OK, jsem plnej a poutník a už něco. Chtěl jsem jenom toho hradu, myslím, že jo? Ale ten hrad kde je kde? Grunt hrad. Tady je. Grunt. Samozřejmě Grunt jako z nějakých her. Ti botě, jak se jmenují, ale... Je tam? Doufám, že ano. Je tady? On tady není? Kde je? Ten zbabil se nebojí a není tady. Je vidět, že mám boj na vrch. Jsem plný? Jsem plný, výborně. Tak. Vylepšení, výborně. Pěšák jako pěník. Rytíř. Rytíř potřebuje nahoru. Tak, výborně. Jízda tak tež, ale to je všechno, že jo. To je všechno. Stavíme si ještě v Nomaru. Ne, nestavíme se v Nomaru. Montevare. Ah. Sakra, co to bylo? Pojď, počkej, je. Počkej, asi, no. Smrkám se až potom, ale... Jdem na něj. Takže jo. Tak pojď, ty skvěl, to tamhle seš. Jsme šmoulové. Samozřejmě, zášle šmoulinky nebo zemřeš. Tak pojď, on se kreje, ale... Tak pojď, ježi, zabije! Ty svině jedna. No, ty vole, klidně zbylo těch HP, ale šel jsem vyhrál. Chu, chu, chu. Byl velká mě, ne? Mizero, ha. Já jsem spokojen vždycky. Zajíš jsem bandity? Budu velmi spokojen. Tak. Do útoku. Před. Sakra, mě tolik ubral. To asi nepřežiju dlouho. Ale pokusím se samozřejmě. Tak, chceš, že jsi bugnul? To je smůla pro tebe? Sakra. Oni jdou asi všichni po mně, že jo? Jasný, no. Proč ne? Proč nejít po mně?
že jako se překne do skupinky, vždycky někoho zabije ve skupině. To je sakra, jeď! Chcípni! Sakra, on se poškodil na zádech trošku. Pošimral. Tak, bojuj! Bojuj! Neutíkej, zabijte ty lučišníky už. Chcípni! Chcípni, pěkně do oka. Hajzle jeden, tady máš, výborně. Svácká jízda. Tady utíkal chyba bastard. Tak. Vítězství? Nebo někdo utekl? Je to vítězství jako vždy. Že jenom nikdo neuteče. Tak. Nechci lovci lidi, ale no. Jedny si vezmu. Samozřejmě level ještě, jo. Jízda. Kuře je hníci nebo není hníci? No, sedu na tebe. Kuře jsem chtěl. Včerejší, no není hníci, takže se mě ještě hodí. Jízda, pěšák, jasně. Už nic? Jenže mám malé level, výborně. Co mi řekl o speedovědnostech? Asi nic. Asi ti dám tohle a ty máš dřevce zbraně. Palice na palice, jak se říká, co je mnichu? Samozřejmě mnich se hodí v mé družině. A proto... Teď pojedeme zpátky do Dirimu, že by? Asi jo, Dirim, že jo. Nebo kde byla ta... Nevím. Asi Dirim je. On tam už jde taky žalovat. Aby Montever. Já tomu dřív, ale... Tak, není tady, sakra. Tak, ježišmarja, ten kdo není zase. Tak kde to bylo, sakra, ten hrad? Já už, ne, Veluka to nebylo. Sakra, Veluka ne. Kolik má hrad synost lidi? Kdybych ho dobil, no nedobil, okej. Okay. Ale vypálíme Mirin a já se s vámi rozloučím. Tak. Emirin, kam jdeš, sakra? Král Jaroslav, to už jsem dlouho neviděl, ne? Asi má hodně. Hodně věcí v českých zemích, to král Jaroslav přece. Tak. Pokud jste viděli seriál, nebo tady nevím, jak se to jmenovalo. Pak si nespomínám, sorry. Kůře mám plno, jo, ty vole. Ale dobytek tady, a jdu do Dirimu prodat své věci. Aha. No tak nevím, vesničany, však jsou to vesničany, ne, tak si taky užiješ třeba. Jsou to vesničany, nezmůžou. Pokud jste viděli film nebo seriál Hry o trůny, tak tam taky vyrábali vesnici. Celkem nepříjemné, ale... Někteří přežili, takže Firentis, já nevím, co říkáš. Barvy beru. Ne, to už moc. Ale jo. Peníze to hodilo, to mi stačí. Tak. Samozřejmě mám 5 level. I bojovníků. A... Tak všechno, asi já se sami rozloučím, takže jo. Čau a mějte se.